Haldy slavných osobností tráví hodiny a hodiny u spousty vlasových stylistů, ale Lola nemusí. Používá totiž heřmánkový lak na vlasy pro objem, sílu a lesk. Stačí pouze lehce stříknout a heřmánková receptura začne ihned působit. Severní vítr je krutý. Objem, sílu a lesk. Nový heřmánkový lak na vlasy s vitaminem E a B i pro masné vlasy.